2008 byla znárodněna největší banka, měna se zhroutila, trh pozastavil svou činnost, země zkrachovala. Roku 2009 obrovské protesty před parlamentem. Lidé donutí k rezignaci předsedu vlády a celý jeho vládní blok. Politici volají po splacení dluhu vůči Británii a Nizozemsku, a to ve výši 3,5 milionu eur, což je částka, kterou má zem zaplatit. V příštích 15 letech s 5,5% úrokem. Roku 2010 lidé jdou do ulic a vybojují si zákon o obecném referendu. V lednu 2010 ho prezident odmítne ratifikovat a oznámil, že ho bude konzultovat s Evropskou unii. Lidé jdou znovu do ulic, v březnu se koná referendum, jehož výsledek je, že 93% lidí odmítne zaplatit dluh vůči Británii a Holandsku. Vláda byla donucena k tomu, aby zahájila vyšetřování, které má vyřešit právní odpovědnosti státních představitelů za krizi. Dojde k zatčení několika vedoucích bankéřů, manažerů a politiků. Interpol vydal rozkaz a všichni zúčastnění bankéři opouštějí zemi. Lidé dávají dohromady novou ústavu, která není kopií dánské ústavy. Roku 2011 ústavodárné shromáždění složené z lidí, přímo volených lidí, zahájilo svou činnost v únoru a předložilo návrh ústavy na základě konsensu a doporučení. Musí být schválena parlamentem, který byl vytvořen po nových volbách. Toto je stručná historie islandské revoluce. Odstoupení celé vlády, znárodňování bank, obecné referendum, uvěznění odpovědných lidí za krizi a přepsání ústavy přímo občany.